Česká republika má své první ledárium. Cože to je? Zjednodušeně řečeno je to obří kruhový stan plný soch z ledu. Výstava v Mrazivém království se nese v duchu doby Karla IV. Najdete tu proto vytesaného nejen našeho velikána a jeho 4 ženy, ale samozřejmě i Karlštejn. Ledovou galerii najdete ve Špindlerově mlýně. A protože leží na pláních, tedy na kopci nad městem, nejlépe se k ní dostanete ze svatého Petra, odkud vás téměř na práh ledária vyveze 6sedačková lanovka. Od prosince už sem dorazilo 40 000 lidí. Nic podobného u nás ještě nikdo nevybudoval. Se záměrem otevřít na vrcholu sjezdovky Mrazivou galerii přišli přímo provozovatelé ski areálu. Inspirovali se u našich slovenských sousedů, kde už jsou ledária vítanou atrakcí. Nejdřív ale bylo potřeba najít vhodné téma a určit, jakéže sochy vlastně prostor zaplní. Původně jsme chtěli něco sportovního, jako k lyžařskému areálu, a pak jsme si vlastně řekli, že by to mělo být takový úplně něco jiného, než je sport, takže jsme vybrali 700 let výročí narození Karla IV. Tuhle ledovou nádheru vytvořil 13členný tým pod vedením akademického sochaře Františka Bálka. Nejprve si pečlivě připravili nákresy, samotné kouzlení s ledem jim pak trvalo 10 dní, kdy pravidelně pracovali dlouhých 10 hodin. Téma Karla IV. Samozřejmě úžasný, to mě okamžitě oslovilo. Výsledek je ohromující. 10 soch, římský a český znak i ledová zeď. Po boku jednoho z nejvýznamnějších panovníků tu tedy najdete i všechny jeho ženy. Annu Falckou, Alžbětu Pomořanskou, Blanku z Valois, Annu Svídnickou a rovněž postavy 2 andělů, které českého krále oslavují. A pomyslnou třešničkou na dortu je unikátní gotická vitráž, složená ze 60 ledových kusů. Možná je dokonce největším dílem svého druhu na světě. Je to největší vitráž hlavně v tom, že to je složený z těch dílů a mezi tím jsou folie, které v podstatě nepřimrznou, nedají se slepit. Já jsem na to vymyslel prostě zvláštní systém, jak je zavěsit mezi ty 2 ledy, takže v tom je to zvláštní a proto teda může být takto veliká ta vitráž. V ledáriu se musí udržovat stabilní teplota 7 stupňů pod nulou. Mrazení je zapnuté 24 hodin denně. Ale i přesto se na sochách projevily vyšší teploty vládnoucí kolem Vánoc. Jejich tvůrci se proto nedávno na místo vrátili, aby svým dílům obnovili kontury. Postavy místy odtály až 5 cm a právě to bylo asi tou největší provozní komplikací. Tak já teďka tady tu Aničku Falckou vlastně přeřezávám po odtátí zhruba měsíc. Vidíte, že vlastně tady jsou některé partie, které jsou opravdu zaoblené, takže trošku zase vyvostříme hrany, v obličeji trošku jsem do něj musel šáhnout. Ledové kvádry ski areál nakoupil už hotové, část v Polsku a ostatní v Čechách. Na vrchol je musela vyvést nákladní auta. Celkem je tady použito 330 kvádrů, které dohromady vážily 42 tun. Jsou formátovaný, všechny jsou stejně velký, jeden kvádr váží 125 kg, je to vlastně metr krát půl metr krát 0,25 cm. Ledové kusy se k sobě připevňovaly vodou, která v těchto podmínkách funguje lépe než lepidlo. Dát soše tvář už prý potom pro profesionála tak těžké není, protože tenhle materiál je pro něj prý takřka ideální. Ten led má pro mě absolutní vlastnosti, jo? Můžu do toho sekat, můžu to řezat, brousit. Navíc mi umožňuje v co nejkratším možným čase udělat velikou věc. Žádným jiným materiálovým písku vlastně neuděláme 3metrovou sochu za týden nebo za pár dní, dá se říct. A aby návštěvníci měli zážitek ještě intenzivnější, připravili tu pro ně 2 koncerty, které se budou konat přímo mezi sochami. Písně z muzikálu Noc na Karlštejně tu naživo zaspívá dětský sbor. Rozezní se 13. a 27. února, ale ledárium jako takové se na vás těší denně. Až do konce března.